Těžte mluvit pravý váš Bůh. Mluvte k srdci Jeruzaléma, provolejte k němu. Čas jeho služby se naplnil, odpíkal si své provinění. Vždyť z Hospodinovy ruky přijal dvojnásobně za všechny své hříchy. Hlas volajícího, připravte na poušti cestu Hospodinu, vyrovnejte na pustině silnici pro našeho Boha. Každé údolí ať je vyvýšeno, každá hora pahorek snížený. Pahorka ti náč v rovinu se změní, a horské hřbety v pláně. Vysiví se Hospodinova sláva, a všechno tvorstvo společně spatří, že promluvila Hospodinova ústa. Hlas toho jenž praví, volej, lichota zahase, co mám volat, všechno tvorstvo je tráva, a všechno jeho spolehlivost je polní kvítí, tráva usychá, květ vládne. Zavanili na ní vítr Hospodinu. Věru, lid je bůhá tráva, tráva usychá, květ vápne. Ale slovo Boha našeho je stále na věky.